Jmenuji se Barbora a studuju teď na půl roku v Itálii, přímo v Neapoli. A tohle je jeden týden v mém životě, který jsem se rozhodla s vámi sdílet. Vlastně toho zase tak moc není naplánovaného. V podstatě jistý je jenom rozvrh školy, který je takový jako různě rozházený do všech možných částí dne. Tak jo, a ještě nade mnou teda bydlí pravá italská rodina, mají malý děcko. A mám pocit, že je to čím dál tím horší. Jakože to děcko vždycky začne křičet ráno, třeba tak v 8, v 9, pak na něj začne křičet matka. To samé se odehrává večer, ale večer myslím třeba jako je v 11 a já bych třeba v 10 už chtěla klid. No, ale tak dobrý. Do stěžování. Protože úkolem je hledat každý den nějakou italskou radost. A dneska jsem si to teda pojistila už tím, že kdyby náhodou nic jiného, tak jsem minimálně snídala na balkóně a koukala jsem při snídaní na lodičky. Což je prostě krásný. No, nemůžu říct, že bych teda takhle pečlivě snídala každý den. Když mám ráno školu, tak prostě snídám až ve škole v době nějaký přestávky. Ale takhle v pondělí si to můžu užít, protože dneska mám jenom odpoledne online hodinu. Dneska je tamhle nad městem nějaký podivný opar, takový hnědavo-okrovej. Netuším, co to je. Jestli všichni začali topit? Nebo sopky? Tady ještě před odchodem upravuju sukni, kterou jsem si před několika dny koupila na zdejší hrabárně. A byla mi moc velká, takže jsem ji vyprala. A protože byla vlněná, tak se srazila. Akorát ta počívka, která je pod ní, ta se nesrazila, protože ta je z jiného materiálu, takže ji potřebuji ušmiknout. No a zapošuju to asi potom. Takový projekty na poslední chvíli. Takže to se sebou možná navlíknu trošku chytře. Že se půjdu podívat do takového menšího vetešnictví, co tady je poblíž. A když náhodou ještě budu mít potom trochu vůle a síly, tak se třeba budu projít ještě kousek dál. Problém je v tom, že prostě nejbližší příroda je poměrně daleko a já jsem docela dost citlivý člověk. Takže procházet se mezi hřvoucíma lidma, skútrama a no, doprava tady v Neapoli je trošku šílená. Tak to mě spíš ubíjí, než nabíjí. No tak nakonec změna plánu. Kamarádka mi napsala, že nám angličtina odpadá, takže v podstatě mám prostě víc času na to se toulat městem. Takže jsem vyrazila opravdu do toho vetešnictví a pak jsem si dala obídko na stojáka, hezky tady jako všichni místní, a pokračovala jsem směrem dál uličkama až k muzeu, nebo respektive kapli, kde by měla být tahle ta strašně slavná zahalená socha. Potom, co jsem zjistila, že teda San Servo je už vyprodaný a koupila jsem si lístky na nejbližší možný termín, to znamená na středu, tak jsem se šla prostě jen tak dál toulat městem. Chtěla jsem vlíct do nějakých kostelů, ty ale byly taky zavřený, tak jsem jenom vlezla do prostorů vlastně školy, netušila jsem, že je to univerzita, nějaká další jiná. A pak jsem se rozhodla, že ještě bych chtěla vidět zase moře po dlouhý době. Takže teďka konečně sedím u moře. Nevzala jsem si knížku, ale možná si tady budu něco chvilku psát. A nebo prostě jen tak zírat na vodu. Protože to je vlastně jedno ze dvou takových klidných míst tady v Neapoli. Kostely a moře. Už jsem se jenom ohřála těstoviny ze včerejška a odpočívám. Chtěla jsem říct prokrastinuju, ale mám právo ležet. Je úterý ráno, něco chvilku po 8. Z baráku bych měla vycházet v 8, abych to všechno hezky stíhala. Prostě nemám vůli to nějak zvládnout včas. Jeden z důvodů je taky to, že prostě naprosto nesnáším dopravu metrem v všední den, protože to se člověk většinou fakt musí tlačit mezi ty lidi, tak jak to vidíte na těch fotkách, jak jsou nějaký vlaky z Indie. No. Takže dneska mě čeká dlouhý den. Budu mít
dopolední hodinu, dáme nějakou prezentaci na nějaký plakát, co děláme ve skupině. Potom budu dělat nějaký různé věci, kdy budu sedět někde, kde to bude, asi v Mekáči. A pak mě čeká grafický design, na který bych měla mít nějakou práci, kterou budu asi vyrábět v tom mezičase. A pak v 7 končím, takže třeba v 8 přijdu domů a budu chtít jenom lehnout. Ty jednotlivé lekce jsou tady vždycky trojhodinový a teďka dopoledne máme, řekněme, nějakou cultura della comunicazione. Potom jsme si šli s kamarádkou dát něco malého dobrýho, protože prostě proč ne? Pracuju tady na svý imidži kavárenskýho povaleče. A pak jsem se chtěla ještě projít, podívat se k Porta Nolana, jestli jsou tam zase prostě nějaký trhy. Ale tentokrát tam nebylo vůbec nic, což... No prostě tady člověk neví, nedá se to nic moc naplánovat. Prostě něco bude nebo nebude. A pak jsem si šla sednout do Mekáče, což je taková jako moje skrýž, kde se dá pracovat, protože škola nemá žádnou studovnu a vyloženě zakazuje studentům zdržovat se v prázdných třídách, když tam nemají hodinu. Takže jsem myslela, že budu v Mekáči prostě dělat nějakou práci do školy, ale nějak to vůbec nešlo, takže jsem si celou dobu četla. No a potom večerní, čili odpolední hodina, byl grafický design, kde taky už pracujeme na závěrečném projektu. Budu dělat nějaký rebrand, taky zase rajčatový značky. Můj italský spolubydlící mi udělal večeři. Je to prý nějaký speciální neapolský risotto. Měly by v tom být ještě houby, tak jsem mu řekla, že chci bez hub. A jsem hrozně zvědavá, jak to bude chutnat, protože to vypadá jako, že tam nic není, ale říkal, že se to vaří prý hrozně dlouho. To je na to, že to vypadá jako, že je to prostě suchá ryže, tak je v tom strašně moc chutí. Já nechápu, jak to týpek udělal. Ale je to fakt dobrý. Je středa. A venku jsou strašně cítit sopky. Chtěla jsem snídat na balkóně, ale fakt je tak strašně cítit síra, že prostě nevím, jak venku přežiju. No, takže po tom, co půjdu do kaple se podívat na ty sochy, na který se docela těším, teda bylo strašný vstát, fakt to nešlo, ale aspoň mám na co se těšit. A tak potom máme mít nějakou tu hodinu packaging, na který máme společný projekt, na kterém jsem vlastně nic neudělala, protože si spolužáci posílali hlasovky v italštině, tak uvidíme, co z toho bude. Tak jsem se vrátila z té kaple San Severo a jsem z toho vážně nadšená. Strávila jsem tam asi hodinu a půl, což je možná trošku nadprůměr vzhledem k tomu, že audioprůvodce měl 25 minut, ale jsem si to chtěla prostě všechno pořádně prohlídnout. A uvěř se nedalo fotit, natáčet nic, takže vám ukážu jenom třeba nějaký pohlednice nebo kousek z knížky, co jsem si koupila. A stojí to za to, no. A vlastně ještě k tomu natáčení a focení v těch památkách, tak vlastně viděla jsem, že třeba v recenzích na Google mapách si lidi prostě stěžují, jakože je to hrozný, že jim nedovolí fotit a že vlastně tam nemůžete přijít, kdy tam chcete a že si musíte vlastně rezervovat lístek dopředu. Ale já si myslím, že je to dobře, protože už takhle tam bylo lidí tak akorát, aby člověk prostě viděl ty sochy, aby se tam nemusel se všema mačkat, protože ta kaple není zas tak velká. A zároveň taky, když tam prostě nikdo necpe všude ty mobily a foťáky, tak je ten zážitek takový jako silněji prožívaný, mi přijde. A je zároveň velmi nepravděpodobný, že by se vám podařilo vyfotit to umění líp než někomu, kdo tam prostě měl osvětlení a prostě samý profesionální vybavení, aby vytvořil pak ty knížky nebo pohlednice. Takže prostě jestli chcete nějakou jako hmatatelnou věc, tak si to můžete koupit, nebo si to prostě můžete prohlídnout na internetu, protože stejně jako asi ne všechny ty fotky budete mít pak vytištěný v albu a budete se na ně dívat každý týden. A zároveň mě to vlastně tak vrátilo do doby, kdy vlastně nebylo potřeba nic moc zaznamenávat, ale jenom prostě to všechno jako prožívat. A většinou to funguje tak, že když jako jeden ten člověk vytáhne telefon, tak najednou
bych třeba pak měla taky jako potřebu, ježišmarja, mě něco vlastně utíká, já bych to měla taky natočit, vyfotit. Ale takhle, když to neudělá nikdo, protože nikdo nesmí, tak se prostě můžeme jenom všichni pořádně dívat a existovat v té přítomnosti. A konec konců vlastně pak asi vzpomínky jsou víc to, co by mělo být důležitější, jako to, jak si to pamatujeme, ne to, jak to vypadá na nějaký fotce. Takže to byl vlastně skvělý zážitek. A v takových momentech vlastně mám pocit, že můžu fakt benefitovat z toho, že některé věci prožívám příliš silně, nebo že potřebuju na něco strašně moc času, abych si to prohlídla, prožila, viděla každý detail, podívala se na každý prostě záhyb toho otesávání toho kamene. Že prostě některý lidi třeba nemají takovou trpělivost, nebo prostě jenom nechtějí, nezajímá je to. A tak vlastně jsem teďka za tuhle svoji vlastnost hrozně ráda. A no, je to něco, co mě vlastně tady v Neapoli dost trápilo, protože Neapol není úplně místo pro tichý rozjímání a citlivost. Tady je to prostě tu. No, ale na těch památkách je to jiný. Takže vám tady ještě můžu teda ukázat něco z těch věcí, co jsem si koupila. Koupila jsem si dvě pohlednice. Jednu, která zobrazuje strop s freskama, který je tam nahoře. A potom toho zahaleného Krista, který je vlastně tou hlavní dominantou celý té kaple. A pak jsem si ještě koupila knížku, abych mohla něco přivízt domů rodině, aby si to mohli taky prohlídnout. Takže všeho všudy bych to počítala jako velký úspěch. No a teďka jsem prostě navíc ještě dvakrát tak nadšená, protože jsem si našla na mapách zahradu. Netušila jsem, jestli se do ní půjde dostat. A já jsem sem vlezla. A tady je prostě spoustu prostoru a spoustu zeleného listí. A není tu vůbec nikdo. Byl tady jednou předtím na lavici nějaký pán, který už odešel. Jsou tady kočky. Dozrávají tady prostě mandarinky, citrony. No, já se nebudu snažit určovat ty citrusy, protože očividně jsem v tom hrozně špatná a vždycky je to něco jiného, než co si myslím. Je tady i pítko s vodou. A okolo jsou prostě takový starý barabizny a je to takový prostě hrozně romantický. OK, tak jsem to asi zakřikla. Támhle ze spalkmuku někdo začal křičet. Tak jo. Jo, taky jsem se tady naobědvala. Takže další zastávka pak bude škola. Dneska byl takový pomalejší den, protože jsem byla po předchozích dnech hrozně vyčerpaná. Tak jsem stávala skoro až chvíli před polednem. Nasnídala jsem se a první, co jsem chtěla udělat, bylo uklidit si kolem sebe, protože v podstatě nedokážu začít pracovat na ničem novém, dokud kolem mě prostě není nějaký harmonický prostředí. No a moje uklízení se obvykle trošku protáhne, protože většinou při tom uklízení vytvořím ještě větší bordel, který potom uklízím. To znamená, že třeba když je nějaká polička neúplně skvěle uklizená, tak vytáhnu prostě všechno a pak to skončí, takže ještě ořezávám pastelky a rovnám tušky a tak. Pak jsem si uvědomila, že vlastně nemám oběd, takže jsem si udělala špagety carbonara, byly hrozně dobrý a ještě mi naštěstí zbyly na zítra. Očkrtla jsem si ze seznamu pár nějakých věcí a večer jsem se ještě pustila, teda spíš donutila k tomu, abych udělala pár nějakých věcí, které prostě jsou neodkladné, jako něco někam poslat nebo něco zaplatit. A pak jsem ještě začala stříhat video, který prostě už jsem chtěla fakt dát do světa. No, takže teďkon je asi... Kolik je? Je skoro 10. Mám trochu uvařený mozek a chci jít spát. A zjistila jsem, že v sobotu nám odpadá zase hodina a prej bude nahrazená někdy jindy. Dneska je takový prádelní den. Protože mám prostě studený pokoj, tak mi v něm prádlo neschne. Takže si vždycky musím vyčíhat na nějaký den, kdy bude hezky sluníčko venku, abych to tam mohla pověsit. Jsem si k snídani chtěla udělat palačinky. Místo cukru jsem tam nasypala sůl. A ještě mi spadla vidlička do té směsi. No, tak jsem to stejně osmažila. A namazala jsem si do toho nějakou zdejší nutelu. Jsem slaný, ale tak prodává se čokoláda s mořskou solí, ne? Dneska je teda poměrně větrno, takže jsem se trošku bála, že mi ty věci uletějí. Jako to je jedna z mých největších nočních můr, že prostě mi uletí nějaký prádlo a pak to budu lovit někde na ulici. Pak jsem se podívala tak nějak zběžně na to, co bych měla psát za seminárku, ale ještě jsem se do ní úplně nepustila. A
Začala jsem si sbírat materiály na to, abych mohla začít tvořit plakát na 1 hodinu, kterou budeme zase mít. Jo, s těma palačinkama. No, nakonec jsem to nevzdala a začala jsem dělat ještě risotto, protože potřebuju nějaké další jídlo. A ještě si uděláme skořicový šneky, tak uvidíme, jak to vyjde. Dobré ráno, je sobota. Zbudila jsem se strašně vystresovaná, protože by mělo fungovat topení a nefunguje, tak já jsem svý domovnici napsala, že nebudu platit za topení, když netopí. Tak ona říkala, že přijde a z nějakých dalších zpráv jsem měla pocit, že je jako naštvaná. Ale jakoby mě je tady fakt zima, spím v termoprádle, tak nevím, tak mám prostě právo na to, abych měla v pokoji teplo, když za to mám teďka navíc platit. No, tak jsem přišla taky do kuchyně, kde jsem předtím uklízela a ten druhý italský spolubydlící tam udělal naprosto výborný bordel. Taky mě to rozčiluje. Takže když jsem vystresovaná a naštvaná, tak nejlepší řešení je jít ven. Stejně musím jít na nákup, tak mám aspoň důvod. Takže jsem se oblíkla do svého nějakého oblíbeného oblečení. To mi už trošku pomohlo, že se cítím líp. A jde ven. Ale předtím, než jsem šla do obchodu, tak jsem si řekla, že potřebuji ještě nějakou italskou radost. Takže jsem šla do parku, který už trošku znám, podívat se na želvičky a na výhled. A pak jsem ještě tak dál trošku brouzdala parkem a objevila jsem celkem nečekaný věci. Já když jsem viděla, že někdo prodává tyhle ty bobulkovitý rostlinky prostě na náměstí, tak jsem myslela, že jsou to umělý keříky, ale ono je to vážně reálně, tady to prostě roste. Víte někdo, co to je? 2. prosince, místo sněhu, padá listí. Tak tohle je hodně hustý. Tohle je nějaký malý divadýlko, který jsem objevila, protože jsem vlezla někam, kam se líst nemám. Wow. A tady je druhý strážce divadla. A začíná pěkně pršet. A vlastně, když tu teďka stojím poblíž venkovního divadla, tak mě napadlo, že bych vám mohla říct, jak tady vlastně v Itálii fungují parky, protože je to trošku rozdílný oproti Čechám. Parky nejsou otevřený pořád, mají otevírací dobu a většinou okolo 16:15 se prostě rozezní siréna a všichni musí zmizet. Ve všech parcích jsou hlídači, který vlastně docela dost dozírají na to, kam jdete a co děláte. Takže takový to, že byste se rozhodli, že v 10:30 půjdete po Feli do parku a dát si tam něco dobrýho k jídlu nebo k pití, tak to neexistuje, protože park bude zavřený. V podstatě ty parky jsou víc takový botanický zahrady, že jsou tam ty rostliny třeba i popsaný a jsou tam různý cedulky a je tam vlastně i větší výběr těch keřů, rostlin a tak. A pak taky zatím v každém parku, ve kterém jsem byla, tak byly kočky. Nevím, jestli to není trošku nezodpovědný, nechat tady prostě spoustu zvířat, který možná třeba nemají úplně tolik jídla, aby se tady jen tak jako množili, ale jsou sladký. Já je fakt žeru a jsou to hrozný antistresáci. Chodím je sem pozorovat a hned je si růžovější. Těch parků je taky zároveň hrozně málo. Že opravdu Neapol je spíš taková jako kamenná, betonová džungle a parky jsou chráněný. A je jich tu poskrovnu. Mám jakousi nostalgickou party náladu, takže jsem vyhrabala složku písniček, který jsem poslouchala, když jsem byla na Prhečce. Tady jsou ty poklady. Takže tady se tak jakoby připravuju k tomu, že vážně začnu dělat konečně nějakou práci do školy. Dobré ráno, poledne. Je neděle, je docela hezky, takže sedím na balkóně, abych změnila prostředí a budu pokračovat na té malbě, na ilustraci, kterou mám dělat na plakát. A no, dopoledne jsem se ještě chvilku předtím četla, snídala a tak. Jsem nic natočila, protože jsem si potřeba fakt odpočinout a mám pocit, že když budu točit, jak odpočívám, tak je to spíš parodie na odpočinek, takže to vlastně neprospívá ani vám, ani mě, protože vy získáte podivný dojem z toho, jak vypadá něco, když někdo odpočívá a já se neodpočinu. No a odpoledne je naplánovaný, že půjdem do muzea, protože
každou první neděli v měsíci jsou některé památky nebo prostě instituce otevřený zadarmo. Takže to hodlám využít. Bych vám ještě mohla popsat, co se tady vlastně děje na tom plakátu, co? Naše zadané slovo je lenteca, to znamená pomalost. Spolužáci a učitelka odsouhlasili, že to může být takhle slečna v houpací síti. Tadle část mi přijde dobrá, tam jsem toho zas tak moc nějak jako nerozpatlala, ale včera jsem pokračovala tady, kde se vlastně úplně ztratilo to, jestli je to tma nebo světlo. A to moc nefunguje, tady musím dořešit nějak tuhle část té houpací sítě, protože je taková, prostě je to blencanec a tady by to mělo být tmavý. Včera jsem si tam dala ještě nějaký světla, který překryju znova tmou, aby to mělo víc jako nějaký hloubky, dejme tomu. Na tohle si musím zakázat šahat, protože to funguje docela hezky. Stejně tak tady už možná přidám jenom prostě nějaký světýlka na tu tvář, protože světlo jde tady odsaď. Tady přidám nějaký stíny, tu ruku musím ještě dodělat, tohle ruku musím dodělat. No takže prostě teďkon vezmu hlavně tmavý barvy a dáme tam, kde je potřeba, aby to potom jako vystouplo to, co už tam je. Už jsem chtěla říct, že jsem s tím nespokojená, ale pak jsem si šla uvařit těstoviny, vrátila jsem se a je to docela v pohodě. Jdem domů se. Normálně jsem vytáhla svoji šálu. Trochu zima. Z muzea Archeologica jsem opravdu hodně nadšená. Bylo tam hrozně moc expozic, hrozně moc předmětů k vidění a bylo to opravdu krásný. Nejdřív jsme šli do sekce tak nějak obecně antických soch a myslím, že jsme tam strávili zbytečně moc času, protože vlastně v muzeu byly ještě mnohem další zajímavější věci než jenom ty antické sochy. Nic proti ním, ale jsou takový trošku bez života. Za to, když jsme vlezli do expozice Egypt, to bylo něco. Krásný. Mám plnou galerii fotek jednotlivých amuletů, který tam mají. A četla jsem si snad úplně všechno. Poprvé v životě jsem viděla pravdovou mumii. A ta expozice byla i krásně jako upravená, že vlastně ty předměty byly oproti barevným pozadím, což je poměrně netypický, že většinou expozice bývají takový víc strohý. A tady to krásně fungovalo, že prostě byly zvolené barvy, které spíš zvýrazňovaly to, co tam vlastně bylo vystavené. A bylo to takový osvěžující. Pak další hrozně důležitá expozice byly fresky sňatý z Pompeji a mozaiky. Nádhera. Delikátní záležitost. Jakože některé ty mozaiky jsem si fakt říkala, to snad není možný, že se to dochovalo. A jak dokážou vytvořit takhle přesvědčivou, ne úplně realistickou, ale prostě iluzivní realitu z malých kamínků. Krásný. Pak jsme viděli ještě sklo z Pompeji. Vlastně v muzeu Archeologiku jsou opravdu docela dost věcí z Pompeji, což dává smysl. A no, nádherný to bylo. Pak jsme ještě vlezli taky do expozice pravěku, což bylo zase úplně něco novýho. Prostě přemýšlet nad těma jednoduchýma tvarama těch džbánů a těch různých přívěšků a proč to vypadalo tak, jak to vypadalo a různý kosti, malinkatý zvířátka zjednodušený. No. A byli jsme tam od skoro 3 do 7:30, což je docela hustý. No. A taky, že to bylo zadarmo. Prostě první neděle v měsíci je zadarmo, takže wow. A pak jsme šli teda ještě si dát pizzu a já jsem teďka už úplně utahaná, takže jediné, co udělám, je, že si tady asi trošku uklidím a tímto se s vámi loučím. Děkuju, že jste tady se mnou byli celý tenhle týden. Jestli jste to dokoukali až sem, tak možná můžete zvážit like, odběr, komentář. Já vím, že je to takový otravný život, to tady si tak jako říkám, ale ono to pak pomůže, že třeba se ty videa dostanou k dalším lidem. Říkám si, že jestli jste si dali tu práci dokoukat to až sem, tak třeba se vám to líbilo. Takže se mějte hezky a vidíme se příště.